Takže ahoj, ahoj. Já vítám u Soroši Virika, ve kterém vám převedu novej stíhač. Je to T110E3. Tento stíhač byl přidán v novém updateu 7.5 společně s novýma medium tankama a vlastně dalšíma stíhačema. Tady se můžeme podívat vlastně. Jediná změna teda u Frantíku je, že Bača teda je stále nejlepší, ale přidal se nový medium. Vlastně páté třídy a Bača se jen posunul. Jinak teda u TDčka už standardně je zas novej. Kouknu vlastně ještě na Američany, ty tady mají o něco více stíhačů. Vidíte, že mají dvě větve, jak E4, E3 a M48. Teď koukneme tady na SSR, vidíme, že má 62 objekta. No. Takže. Tady vlastně se podíváme na nějaký ty informace o něm. Vidíme, že má rychlost maximální má 26, což je celkem dobrý. Je to lepší než 95, která měla maximálku 13, jestli se nemýlím. Můžeme se podívat. Ano, 13. No, s pancířem je na tom celkem dobře. Zepředu vidíte, že má 305, takže už je to celkem, už je to dobrý. No, poškození střely vidíme, že má 638 až 1063. V praxi to znamená, že budete dávat damage zhruba s APčkem nějakých 900 až 800. Těch 1063 se mě zatím nepodařilo dát, je teda pravda, že s ním mám jenom pár bitev, ale i tak prostě ten maximální damage jsem ještě nedal. Tak, koukneme, vlastně vidíme průbojnost 221 až 369. Ta se hlavně teda mění podle toho, jak je tak natočený, jak je vysoko a vzdálenost, takže ne vždy musíte dávat přesně to, co tady je napsaný. No, rychlost střelby vidíme, že má 30-14 za minutu, což je nějakých 18 sekund, jestli se nemýlím, 18 vteřin teda, pardon, 18 vteřin. Rychlost na úměru, to se nic, vidíme dohled 400 metrů, což je celkem slušný. No, a nyní se teda vrhneme přímo do akce. Tak, bitva se nám nahrává. Vidíme, že na druhé straně mají Jack Panther S100 dvakrát, M48A1 a 1 T62A. A tam mají T110T3. Tak, je to teda záznam, takže si to tady trošičku zrychlíme, ten začátek. Vlastně vidíte rychlost teda 19, takže tady je tohle takového mírného kopečka, je to slušný. No. Vidím, co myslíte, že hned je dobře, nemám s tím problémy. Je to opravdu vlastně cinkatelný. Málo kdo to teda dokáže jako ze středu normálně prostřelit. Já když nepočítám, že konta je z toho vlastně, to je takovej větší zabiják. Tady jsem teda zakempený a čekám vlastně, že vidíte, že mají artiny, což je celkem nebezpečný. Takovýhle velký hovada, když tam mají. Tak. Jo, vlastně nevýhra jediná je vlastně, že má dostali to. Strašně malej. Nepřítel zasažen. Vidíte, že nemůže střílet moc do úhlu, vidíte, že vlastně úhel je hodně malinký. Nevím, jestli to vidíte, je to takový prostě kousíček fakt, že jo. Takže
Jinak novým, nově 7.5 byl ještě přidán nový. No, mám tě. Nový matchmaking. Vlastně vidíme, že to tady aj celkem jakože funguje, vidíme. A i když ty desítky, to už je trošičku jinak. Ale i když jsem na s těma menšíma, tak vlastně to celkem fungovalo dobře. Myslím, že tenhle matchmaking by docela mohl obstát. No, takže uvidíme, jak to bude ještě fungovat, no. Tady něco rozsvítilo, vůbec jsem teda netušil co. Všichni vidíte, že... A jo, tamhle je. Jo, jo, jo. To byl on. Já jsem měl obrovský štěstí, jak vidíte, takže... Je po nich, najdi nám další cíl. Takže... Zajistíme tak, jak se celkem... daří. Trošku zrychlíme, tady nic nebude nějak extra. No, tady jsem zase z osvícení, nevím vůbec u čeho. Teď vlastně vidíme, že je všude jako panzer. Neprorazili jsme pancíř. To dostal mě se oku. Ani hnout. Vidíte, že tak panzer na větší vzdálenostní vlastně cinknul. Ale z boku vidíte, tam stojí ještě jeden. Tak jeďme dál. Jsem ti teda pěkně schytal. Nevím teda, kam mě vůbec střelil. Vím nikde. Taky škrábanec od něho ještě od toho, co je přede mnou. Zrychlíme. No. Vlastně, jak tam zraje s tom a se nemýlím. Odrazila se. Když se nevím, tak kolem 20 sekund vlastně nabíjení, což je asi jo, velká nevýhoda. Tady vlastně E3 má nějakých 18, ale to vlastně nemám plnou posádku ještě, jak jste si všimli, a ještě tam nemám různý vychytávky, jako je třeba ventilace, nebo co tam ještě, nebo ty bratři, jak tam jsou ještě na tom skillu. A ještě rychle. A mám tě. Tak, tady mě vlastně rozpomůže Artina, jestli se nemýlím. Ano, tady vlastně vyjde. Dostali to. Tak. Máme poškozený pás. No, myslím si, že co se týče nových TDček, takže na Clone Warech budou celkem užitelný, že je tam uvidíme asi celkem často. Jeden z pásů je rozbitý. Uvidíme vlastně Jackman ZS100, to tam uvidíme. Nepřátelské vozidlo zničeno. Protože takovou penetraci, kterou má. Dneska mi jak škrábe v krku. Takovou penetraci, jakou má vlastně, tak nemá vlastně žádný TDčko. No, vidíme, že mám 60 000 a 1400 expů. Ještě na statistiky. Nemám žádný osobní úspěch, ale vidíme tady zničeno 4 tanky. Poškozeno vlastně E100A, T-143. Tak. Tak jo, děkuju za zhlédnutí, pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr, nějaký ten komentík a těším se s vámi na další videjko.